A is for B is for C is for Tam chuť na tu příběhovku. D is for Dá se na něm i streamovat. E is for Co tam má za ty emoty? F is for Funguje. B is for Hrát Granny. H is for Hoďte lajko. I is for Nebudu hrát Anglie nebo Španělsko, nedává to smysl. J is for Já nevím, jak se mám, kde vytvoříš obličej. K is for Který by se mi líbily. To jsou. O is for Lajko, hoď. M is for Jo, nemusím vidět, jak nemůžeme chodit. N is for Jo, počkej, moje postava nechodí. O is for P is for A najednou tam vykoukl můj... R is for S is for T is for Tady. U is for E is for Ahoj. D is for Díl, tak tu značku